A je zastraný výhrky. To je rozdíl. Za Alexi. Mhm. Pičo, vole, třeba do plynu mě dát nechceš? Fakt, vždycky já tady prostě žiju. Němce a ty jsme zlodili. No. Prostě tak. Jsme mé způsoby, víš. Hrajete jedna ve jedna, nebo co? Hrajeme, vole, my se. Tady je dual Beretta, jsme jedno, se nám teď zmiči. No počkej, oni jsou nové mise, že? Mhm. Ale dneska dostaneme aspoň toho purpla. Model. A jo? A! A dal jsem to, děkuji, prosím. Didi. Bude tam tvoje nadávání na Němce. Snad se na to nepodívá žádnej Němec. 535 pokusů, vole, na normálu a hraju to, vole, hodinu. Oh shit. A asi tak, vole, 90%, neli víc, bylo na tý první kýubě, vole, zasraný. A tak GG. Ale jako nebylo to zas tak špatný, jak jsem myslel, že to bude. Taky půjdeme Rialto? Takže GG. Jo, půjdeme. Takže 535. A tady bez 5 4000, no. To se moc dej nejspočítat, protože to neumím.